Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z Riddle War Warhammer z našeho nejstaršího let's play za zelenokošce, který už musíme konečně nějak dohrát a dokončit. Řekli jsme si, nebo spíš já jsem si zadal takový cíl, protože samozřejmě nějaký cíl tam má ta kampaň, ale já jsem teda osobně v Total War hrách vždycky tak nějak ztratil zájem to hrát po nějaký době, takže jsem se dost často nedobral toho cíle té kampaně, jaký je danej, takže jsem si nejčastěji vytvářel spíš nějaký vlastní cíle, kterých jsem chtěl dosáhnout. A teďka v rámci toho, abychom trošku udělali místo pro další série a zrychlili vydávání dílů, abychom nemuseli se furt tady zaobírat zelenokošcema, tak jsem chtěl to dokončit tak, že dobijeme trpaslíky a dobijeme vysoký uzly. Vysoký uzly to mají sečtený díky našemu vazalovi pokřivenému měsíci, který mě teda neskutečně překvapil, ale mile překvapil. Ten teda jako je masakrózní. Jediný tady problém bych v současnosti viděl na dvou frontách. A to tady na jihu. Ano, problém, no. Skutečný problém je pouze na jedné frontě, a to tady na jihu, kde zelenáč dračák se svou velkou armádou se snaží tady bojovat proti rudým tesákům. Problém je, že oni mají dvě velké armády. A pak nám tady vznikla ještě spoura, která se brzy zvětší. Hnedka příští kolo bude větší určitě. No, na severu nás teda tady se obnovila frakce Krvavá kopí, že jo, jo, Krvavá kopí, útočí na hora Gunboot, která, to nás úplně netrápí, tady jsme to, na tohle jsme nějak jako rezignovali úplně na tyhle ty osady, na Zubar a Ukenhammer a tak dále. Jediný tady zůstal ještě teda Gromský vrch, který brzo asi bude mít, no vlastně to jsou dva, to je jedna provincie, kde určitě brzo vznikne vzpoura. A tady pak se blíží konec trpaslíků. Grungnyho pilíře jsou pod obležením Grimgora, který je trošku pocuchaný, takže já si úplně netroufám teď na útok. Na jednu stranu jsme pocuchaný, takže útok by možná nebyl nejlepší. Na druhou stranu máme Vishuse vrtáka a jeho vák, který by nám mohl výrazně pomoci. Ovšem opět je zde problém, že nevím, jestli se tam vleze celá ta armáda Grimgorova a Vishusova. Jestli náhodou to něco neusekne. Že bych... Proč já si nemůžu vybrat a chci nechat v táboře, který máme tady před osadou, tyhle bychom tam nechali a místo nich vzali ty jednotky z Vishusova vágu. Hele, tohle jsem si nikdy nevšiml. To je lepka. To je dobrý. No. Já to prostě, každopádně, 9 kol do kapitulace, takže já jsem minule vlastně jsme si říkali, že buď to uděláme tak, že se zautočíme, protože tady by měly nějak vznikat dvě kola, uvidíme, takhle, pokud do dvou kol se nerozpadne vák, tak zautočíme, pokud se vák rozpadne do dvou kol, tak budeme pokračovat v obléhání. No, máme zde taky Godrika. Godrik by teoreticky mohl pomoci. Buď to Godrik zautočí s Grimgorem, to je další, to je třetí možnost teda. Uvidíme, tak jo. Proč to nemůže být jednoduchý. A nebo pojede rovnou na Mount Squighorn, který by neměl být nějak bráněný, ano, není, tam bychom to vyřešili automaticky a bylo by po trpajzlicích. Teoreticky teda by bylo, protože příští kolo ještě by mohla být bitva Argora a jeho vágu snad, který by tam mohl dojet proti kamenodolský věži, která toho má docela dost, to je slušná armáda. Má hradby? Má hradby, to bude problém. Bude muset počkat na vágu, uvidíme. Tak, každopádně, odklikneme kolo, protože to opravovat tohle nebudu, protože už nemáme co dělat, tak jasně, tak jsem zvědav, co se stane teďka, jak se to celý změní, ty moje plány, vždycky si naplánuji něco, co chci dělat a výborně, no výborně,
To ono to není úplně výborný. Oni totiž ty přepadení těch zelenokošců nejsou tak dobrý jako přepadení teta. To je na hovno. Ach jo. Jako upřímně, přepadení má být, to má být výhodný pro vás. Jak vidíme u bestií, že jo? Tam je typický, nebo u lidí, tam je prostě to typický přepadení, kdy je štrůdl jednotek v pochodovém postavení a z obou stran na ně můžete zautočit. Je to sice teda zase na druhou stranu až moc brutální, ale budiš. Je to prostě klasický přepad. Tak to má být, tak to bylo a tak to bude. Tohle je prostě normální bitva. To není přepad, to je prostě normální bitva. To má spíš význam na té strategické mapě, než na téhle taktické mapě. A upřímně, tohle je daleko horší pro útočníka, než ta velká bitva. Než na té velké mapy, normální, klasický. Jak je na tom? 4 regimenty jízdní, 3 jízdní střelecký. My máme 6, dobře, pěchota, my máme kolik, 8, 9 orků, on má 3 orky, 2 gobliny a 4 střelecký, 3 orčí, 1 gobliní. My nemáme žádný střelecký, máme katapult a pak máme plížily, ne, sběratele uší. No a pak máme zelenáč, zelenáč by mohl seslat nějaký kouzla, jenže oni mají tohodle orčího válečníka, to bude docela problém, protože tomu se zelenáč nevyrovná. Má zelenáč nějaký bonusový kouzlo? Jdem na to no. Uvidíme, bude to vyrovnaný. Ale říkám si, že prostě to přepadení za zelenou košce není vůbec výhodný. Já v tom nevidím výhodu žádnou. Nepřijde mi, že by tam byla nějaká výrazná výhoda, jako když už teda někoho odchytnete. Tak ten boj v té podzemní chodbě je takový dost, jako, já nevím, mně to přijde nevýhodný. Zkusíme štěstí ještě větší. Budeme mít. Nebudeme mít, budeme mít hrozně ma... Ty kráso. To jsem byl hodně teda chtivej. Děláme takový experiment. Uvidíme, jak to půjde. K čemu jsou ještě dobrý tyhle si? Záludná pěchota. Dobrý, záludná pěchota, to je hezký, ale k čemu je to dobrý? Mizerné velitelské schopnosti, předsunuté postavení. Já je můžu předsunout až někam sem. Jenže... to je to. A já sice předsunu, ale oni se nemají kam skrýt, no, takže je mi to úplně k ničemu v podstatě. Samozřejmě. Takže jdeme na to. Tak. Ready to bash. Tak, mlžnohorští vlci. Darlonovi vlčáci. A vlčí komando. Tak. Kdo to je? Goblinní vlčí jezdci, to už není pojmenovaný.
Dobrý. Tak. Vás budu muset přesunout nějak dopředu. Dobrý, zahájíme bitvu. Teď si hlavně nerozesrat celý to rozestavení, to mě vždycky dostane. Já si to tak pečlivě upravím všechno. A pak to nedoháje. To zrychlíme asi. Já se s nima budu pohybovat pomalu. Jo, to je prostě k ničemu přepadení tohle, protože ty moje jednotky, než tam dojdou, tak budou zadýchaný zase. A unavený. To mě trošku štve. A už to chci dokončit, ty zelenokošce. Pomaličku, hoši. Plížením, plazením vpřed, ježiš, jak se to přepíná? Takhle se to přepíná. Akorát tak je to zrychlený, jak to vypadá strašně komicky. Vždycky to dáme normální rychlost. A pokocháme se. Horda. Dobrý. Katapult, jak seš na tom s dosahem? Kam dostřelíš? Ještě ne. Dobrý. Posouváme se dopředu. Teoreticky tady myslím, že ještě do tohohle převisu by nás neměli vidět. Jak je takový ten pixel, ty polygony tady. Moc jich tam nedali. Teoreticky bychom, když se schováme za tyhle ty... Ještě to posunu všechno. Klesem, hle. Otázka, jestli teda ty katapulty nedat jenom takhle sem, hle. Ne, počkej se. Ne, Tak. To by mělo stačit, ne? Tak, oni se posouvají dopředu. Máme, počkejte, já se potřebuji podívat, co máme. Takže tohle je bonus, jasně. Tohle je debuff a tohle je přímý to, no to uvidíme. Katapult už pálí? Dobře, tak pánové. Všichni trošku se pohněte, protože se začínají přesouvat a to se mi nelíbí. Tu pěchotu hlavně musíme. A už začínají. Takže útok. Fuck, zapauzovat. Útok. Útok. Tam je hrdina, ale ne, tady ještě regiment. Ne, on točí na střelecké jednotky, tak. A tam nevidím všechny jednotky ještě. Plížili dáme dopředu, uvidíme, co zmůžou. Tak, katapult. Na co se zaměříš, katapulte? Zaměř se na ty střelecké jednotky. A tenhle regiment necháme tady.
aby je bránil. A pustíme to. A tenhle pošleme taky dopředu. Boys! Nehojte se za těma střelcema, to nám nikdy nevíde. Výborně, tady to jde, jakž takž. Tak. Výborně. Zautočte na ně. Ne, oni se zdraví, mají distanční režim, zautočte na tyhle střelce. Tak. Výborně. Katapulty, zkuste zasáhnout tu jízdu. Ne, vy zautočte na tyhle ty kopíníky a jízda na ně, tak jízda na jízdu. Pěchotu jsme zvládli, to je v pohodě, kde máme plížily, kde máme tyhle ty plížilové, tak. Pojďte, jdeme, plížilové, moving fast, to přesně potřebuju. Zautočte na ně, žeňte je, vy zautočte na ně. Au, zelení bastardi to schytali úplně brutálně, ústup, zelení bastardi, zdrhejte, fuck. Tak, dělej dračáku na něj. Tak, dopředu, posuňte se. Tak, zautočte na ně. Na ně. Hned jak budou u nich, tak jízda se posune. Tak. Plížilové to převezmou. A už všichni zdrhaj. Zpět, konec. Výborně. Ukončit rozhodné vítězství. Ukončit bitvu. Nice. Zelený bastardi to schytali teda neskutečně. Brutálně. 1444. 445 ztrát. Zbývající 999. Wow, zelený bastardi jenom 6 přežilo. Ohoho, 49 jich zabili. Kolik jsi jich zabil? Ty 28, výborně. Kolik sběratelé uší? 89, ty kráso, wow. 50, zákrní plížilové. Devátá legie 71, ničitelé 52, orčí zbojníci 62, krvežíznivá monstra 26, bastardi 49, záškodníci 32, 86, orský hrdl rozhozové, no nekecej, pojedačí trpasličích prstů 42, orčí vališ 54, mlžnohorší vrci 81, vlčáci darlonovej 62, vlčí komenta 61, tyhle měli 91, 80, šutronátor 3086, no tak to je krásný. Všechny sežereme, doplníme stavy. To se povedlo, co... do prkínka. Počkej, který to na mě teda zautočil? To byl ten z toho jejich sídla, ten to byl ten hlavní. No doháje, to ale nemůžu bojovat teďka.
Je tady někde Vitalita vidět, nebo už jsou odpočatí, nebo... To ne, to nezvládneme, nemáme na to... Zase další útok v podzemní bitvě, ne. Do prčic. Ustoupíme. Nebo spíš odmítneme útok. Tý kráso, to nevím, jestli by to dal zelenáč. Kdo to je? Jo, to je ten zbouřenec, jasně. No, dobrý. To je jasný. Neříkej, že to obsadili, pro boha. Oho! Ne, ty bláho, zelenáč má... Úspěch, cože? Goblíní šéf... Zdržel, dobrý. Ztratili jsme... A oni to zabrali, ty zbouřenci. Zelenáč zračák má vák. Ruší se mise. Dobře. Jo, ten má furt vák. Ten má už zase vák, takže my máme tři váky teďka. Ty krávo, to je vák. A zkušenej, ty brutálně. Jo, to byla ta jeho hlavní armáda. No dobrý. To je jenom na sídla, co? Ne, přepnu, tady nastavit cíl. Hele, uděláme to takhle, přepadový postavení. Já už nemám pohyb, sakra. Tak nic. To je jedno, na nás teďka nezautočí. A vák by na něj měl zautočit, dobrý. A my teďka se přesuneme semhle. Tak. Ten má slušnou armádičku tady, to bude chtít trošku obléhat. Sakra, my nemáme úplně doplněné jednotky. Počkejte, beranidlo. Ale jo, tak proč ne? Tak, pokračoval v obléhání. Výborně. Bak tam dojede. Jak jsme tady s tím stavěním věcí? To vůbec nevím, na to se budu muset podívat někdy asi v další epizodě. Teď víceméně asi jenom vyupgradeu, co to půjde. A na nějaký nový jednotky se budu koukat příště až. Vák tady stále máme. Armáda tady není, tak to je fajn. A... na to se budu muset... jezdce, že bychom tady... když mě fakt vyhovujou ty vlčí jezdci teda. Oni jsou sice slabí, ale dělají slušnou paseku, takže... Bitkařská jáma, jak to, že to nemůžu postavit? Jo, teda takhle, já to můžu postavit tady, já jsem vůl. Dobrý, co černý krák v černém kragu? Příjmy zvedneme, postavíme důl. Nebo jak je tady? Tohle. Jo, tohle bude potřeba. I když triko... Někde něco za 1000 můžeme ještě. Tady teoreticky můžeme... Nemůžeme opravit. Tady můžeme opravit. Zbourat můžeme, nemůžeme opravit. Nic nemůžeme opravit, tady můžeme stavit akorát. Můžeme někde ještě něco postavit za 1000. Tady můžeme něco stavět. Jo, nový budovy leda. A to je stejná provincie. Jenom nový, tak to nevadí. Takže... Tak. Uvidíme, co rudé tesáky.
Rude, oni nechtěli bojovat, ale. Oni normálně nechtěli bojovat. Vák jim ukáže začet toho tesák. Ow. Ow. On nemá oblíhací ty? Co má za jednotky? Dva troly. Máme nějaký střelce, máme tyhle sto. Ale tak jo, tak si to vybojujeme. A když zase... Je úplně jedno to sídlo, upřímně. Ale jo, proč ne? Bráníme, máme to, můžeme to vyhrát víceméně. Uvidíme. Uvidíme, ale už je to tak na hraně ta epizoda, to bude muset být rychlovka trochu. To trošku zrychlíme. Kolik máme? Pět borců. Tři normální orky, on nemá moc pěchoty vůbec, jenom gobliny. Jenom gobliny, nějakou jízdu. Dva, aha. OK, tak to bude zajímavé. Tak, co má tady napravo, prvé předně? Troly a válečný vůz. Takže trolové budou útočit na bránu, to je jasný. My tady zřejmě postavíme... Dva regimenty orků. Orčí válečníci tady zřejmě nebudou, ale budou tady počkej, když tam nebude, takhle by to mělo teoreticky bych měl teoreticky furt ovládat a... dobrý, uvidíme. Uvidíme. Necháme si tady tyhle sty. Trošku se přesuňte, hoši. Tak a necháme si tady možná jeden regiment... Uvidíme. Tenhle je takový spíš... Možná. Tak. Druhá brána je zde. A to znamená... Vy semhle. Klasický orci semhle. Tady jsou orčí borci, to už je moc, orčích borců. Střelecké jednotky určitě semhle. Orčí střelci určitě Počkej, to jsou goblin. Jo, aha, já mám tři goblin. Okej. Nebo teoreticky můžou být tady. Potřebujeme se zbavit. Co to je? Co to je tohle? To je beranidlo, kde vzali beranidlo? Okay. A... Tady není brána, dobrý. Tři regimenty by teoreticky mohly stačit, i když je tam... to je šéf vlastně, sakra, tady. Tady dáme takhle a orčí borce, počkej, kde máme? Jo, ty máme tady až, dobrý, tak kam je dáme? Na hradby už je teoreticky dávat ani nepotřebujeme, takže bychom je mohli dát semhle. Uvidíme. Tak. Dobře. Je tak nějak vše. Zahájíme bitvu.
Palte. Co on má? On má katapult! Tak. Střelci, palte. A ty věže už jsou z dostahu. To je špatný. Střelci furt semhle, furt na ně. Nebo na ně, přesuňte se. Poškození, dobrý. Hned, za chvilku začnou pálit. Výborně. Vypalte na tyhle sty. To je možná moc rychlý na ně asi. Ale to je jediný cíl, který teďka můžou. Výborně, se zastavili. Na tyhle sty. Orčí jezdci na kancích, ty jsou. Kdo tady je? Noční goblini a obyčejní goblini, tak to je fajn. Tady se jim už jedno beranidlo rozpadlo, to je výborný. Orčí válečníci, ty tam zůstanou, kdyby náhodou se rozhodli, že chtějí jít na žebříky. Poškození brány 79. Palte furt. Přesuňte se k bráně. Ať nemají vůbec prostor. Za chvilku to praskne. Tak to byl zásah teda za všechny prachy. Tak, běžte na to. A palte. Vypalte na ně, můžete pálit na ně, no proto, ještě aby ne. Správný, se mi líbí. Tak, tady už se bojuje. A vy zautočte na ně taky. Rychle. Ta jízda tam už se přesouvá. Jak je na tom brána tady? 50%. Možná budu muset... Sakryš. Zautočte na toho parchanta. Tak. Tam budu muset asi podpořit. Wow, co to bylo? Vítězství. Já už jsem chtěl přesunout jednotky tady doprava, protože tam je náš blaskak tlamobí, ale... Dobrý. Tak chvilku budeme ještě ostřelovat. Co to půjde? Měli špatnou kompozici jednotek, no, do útoku. Jaký masakry tady. Ty to asi nepřežijou, tyhle goblini. Všem tak pustit Bennyho Hilla a... Jak se snaží tady ustoupit. Dobrý. Konec. Hrdinské vítězství. To bylo krásný vítězství, tak to jsem se toho bál teda na jednu stranu, ale na druhou stranu to bylo teda hodně easy. Jak říkám, no, špatná kompozice armády. A je jedno, jestli máte toho dost. Tak.
Spojenci vytáhli proti vojsku cíl Radgaš, frakce rudé desáky, vák zelenokošců, pevnost... Tak, to vytáhl tady, že jo? Jasně, kyselý velkej. Dobrý, hele, každopádně, to je konec. To se dozvíme ještě jenom příště, jak to tady dopadne, jak to dopadne tady a jak to dopadne tady hlavně a tady. Je toho dost, máme toho dost před sebou, samý bitvy, samý dobývání a všechno. Brzy bude už asi konec. Ještě mají tady sídlo. Takže každopádně, já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost. Děkuji, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer z našeho Let's Play ze Zelenokošce. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.